Ahoj děti, stranu nadepsanou 10, plný obdelník, zakončíme pátým cvičením. A když se na něj tak dívám, tak je vlastně podobné cvičení 4, takže ho zvládnete úplně samostatně. Tak, puste se do vymalovávání, no a za chvíli si porovnáme řešení. Výborně máte. Tak, zadání jste si přečetli, vybarvy řádek E červeně, I oranžově, sloupec dvě modře, sloupec 10 žlutě. Dám zrovna řešení, takhle to dopadlo. No a teďka se možná někdo ptá, proč to všechno děláme. Tak, proč? Protože to k něčemu použijeme. Já tady dám do rámečku třeba tohleto políčko. Zkuste přijít na to, jak se podle řádku a sloupku může tohleto políčko jmenovat. K tomu je to dobré, proto to děláme.